Tři nastupují. Ty bo, to jak jsi tmavé. Počkej, tady je místní hvězda včera do Rostenecka, co vychytal, no musíme. Počkej, byl kapřík doma? Od taty? Tata vždycky přijde a kapřík. Včera to bylo úplně. Sedni si na tady, u mě sedni, ani nejde vidět pivo. Jo, vlastně to piče, já nemám kopačky, no to říká už jeci. Počkej, to si můj náhradní. Jako antibránky tam nechají, jsou dementi. Jo, ty tu zostaneš, když co řešíš. Já řeknu, kdyby se něco třeba udělalo špatně. Máme tu tři rozhodčí. Jak to, že jsou tři? Však byli psaní jenom dva? Co, jaký jsi malé pičo, pačo, ty jsi to dodrbal. Jo, kurva, tady Wi-Fi nedostane, takže smološ. Včera to bylo online, ten dodrž? Jo, bylo, vole, tak maximálně pičo na kostelních hodinách, vole. Jsem ti mohl zapnout. Však měl jsi? Jo, z tvojeho mobilu, tak to by se seklo, takže balón by šel vidět tak po poločase. Ne, ne. Já mám dobré data. Jo? Ještě. To ti nepomůže. To je 800 MB. To ti nepomůže, ty musíš mít rychlost přenosu, vole. Jako v čem myslíš mobilu? Jako ty si myslíš, že kamera, kdyby přenášel do mobilu, že by se to nesekalo? A to je? Vůbec. Máš tak Skype? No, musíš přes Wi-Fi-nu. Říkám, příště uděláme s kolečkem, hned bude kamera na tom, tam bude furt a budeme to z kasina ovládat. Dívej, Hooligans. Vidíte z tí Hooligans? Hoši, nemáme na tribunu nebo co? Musí já stát píče, že ty. Chceš to zmenšit? No, dostaneš tam. Dobré, dostanu. Dobré. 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 Ať nezavazám. Dívej, Bim Benz Josef. Ty ven, ten vypadá jak Jurík, vole. Ten je střabý. Já jsem slyšel, co jsi říkal, neboj se. Jendo, ty budeš jezdit, ty budeš jezdit. Ostříhaný, budeš jezdit. Moja ti sehnala nabíječku. Na mobil? Ty vole, on tam osadil Břeťu? Tak Peťa sedí, nebo co? No tak jako s Davidem Pukíš. Jako David Pukíš je z Pecu střed zálohy. Neuvěřitelné. No pojď točit, já jdu pít. Tak jo, vole. No vidím, a co potom k tomu rozhodneme, tam je taky velké. Je, to bylo to letiště. Možná ještě je větší než ve Slax, ale jenom jak si tak metr dva, ale je větší. Ne, ty zafuče. Jak to není zvenku? Je na nula. Je na nula. 68. Je tady dobrý pohled. Je dobrý pohled, že? Jo, úplně. Protože, když vidíš ten roh,
ty světla úplně bomba byly. Jak mě ostrčili to tam, že? Jak jsem... A jak jsem dáš toho golmana? Jak nadskočil úplně, ale že? Do! Či nepadl žádný gol United? Žádný gol, a viděl jsi ten gol, Maty? Který? Jo, hned máš tatu. Přijel. S kapříkem. Pojď, Peco! Jezdí! Dobře! Pěkně, bum! Je tam! Je, dívej, jak si to! Přičelový kotel. Reň, další 30 metrů nad čím to, vole. Jsem to říkal, vole. Oši, oši! Otočil si to tak. Co máš statistiky jak na iSportu? Bude, neboj, všechno bude. Kolik střel? Statistiky nejmarnějšího hráče. Paťo, vidíš? Máš anketu. Radši se zdrž hlasování. Nebo dále jak věc tak. Hej, Koryš, už rozhovor budeš, vaj. Korišu! O přestávce přijít. To bude kuře, vole. Jdu domů, mám novaka, že? A co povíš? Není, však jsem to říkal. Pojď, Břeťo! Jak tomu úplně pičoval, vole. Jako Reňa? Ne, jejich, z Poteča. Ty vole, když jsme tam hráli piče, tak jich bylo 6 na lavce, vole. Čo on jich hrál? Aha, jo. Já jsem myslel, že to už, vole. A do, tak do 61 minut, pak došel Šavi. Ne, ne, to ne, nahrává normálně. Jo, jo, ale Šavi střídal, no. To je zahra Kvitová. Bylo to 2-2. 4-2. Ty vole, to stále dobrý plát. To je vyhra, ne? A tak 4-0 si vyhraň, takže to je jako vyhraň. Natočíme Big Bího? Víťu na to, čo má nějakou památku, vole. To ani nedojde. Víťa? Však jasně. Ne, jak se to může skrčovat, ne? Jedu, jezdí, jezdí, jezdí! Musí se to dohrát. Musí se to dohrát. A oni tam většinu postaví a lavku. Ano, ano, ano. Dobře, Víťo. Peťo, Peťo. Jo, jenda, jenda, jenda. Kurde, jsem ho cítil úplně kolem mě. Jako letěl jenom. Jenda, Víťa, kurde. Dani. Kyslené, zružo. Nevidí přeze mě, že? Tady tam můžu, že jo, do té malé kamerky. Termovideo. Máš prdel. HD, vole. Kerbrová veda jde po dálo. Paťo, nehoď to, vole. Počkej, já to máš ty za včera. Jaká? To bylo včera? Ne. Dneska. Rejo, rejo, rejo! Leží! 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 Tak dobře.
trenéra jiná hry. To je radost. Jdeš zastávat si, jo, dojdi sem. Kurva, bimbo, dívaj, jak jim nahrál. Kdyby to vystřelil. Kur. 1-1. 88. Ty jsi na sebe, ne? Jemu! Dívo, rozbí to tady. Jsi na hodně plnil, že? Víčo, jezdí, jezdí. Parák na nic třeba. Kdyby třeba řekl, no, já jsem ty pičo ten byl. A už hodíme. Druhá šance. Mám rozhodnout. Ty vole. Sám, sám, sám pojď. Dobře. Dajme to pěknější fotba, to jo. Ještě pojď. Je, Víťa. Kde? To je on! Je, peco! Ty offside, jak dívej Česká na vápě. Viděl jsi to? Viděl jsi tu patičku? Ondu? To jsem si tak včera udělal hráč, ale. Ty jsi tak udělal hráč, ale prohrál jsi 4. Já vím. To byl nejhorší hráč. Vrátky to. Cože? To byl nejhorší hráč. To byl nejhorší hráč. Kameň? Ne. Nejhorší. Ne, já nevím. To jo, vole, jednu piču, 40. Jestli podle Zdeni tutovka, kurva. Já. Natoč to, to je rozhovor. Ten mě upiče, vole. No? To řekne Fundendungovi, vole. Stepan, na zem! To je vole! Maria! Pojď jen do! Hej, vole! To je! Na to rozhoču, když budeš na pěkně. Vymáku, zkus to! Tady jdeme. Ondro! Vymáku, zkus to ty, bombu! Jo, no, ani na nohu to nedá. Logika březůvek, vole. Třetí tutovka, hoši, jo? Třetí tutovka. Kolika tam je? Toto jsem včera dával. Já nevím, v kolik, zapas to o kolik dřív? Normálně, tak 14. Víte, rozhodni to. Však jen máš, vole. Co? První minuta. Že jo? Po rozehře, všimi jak obral toho chlapa. To je první minuta. Desátá minuta je. Ale první minuta jak dál. Ale hen, jako hen to máš. David už zas píčo. Mám záběr na Barýho? Dobře,
Kaš? Petso. Petso zapíjí. Když jsou zase v Němi čistý, zdále. Dívej, dopí, tam jsou tam rotí. Že vy jste z bordelu, nebo jsem to říkal. To už je dám. Ty pičo, čtvrtá tutovka. Tam tvoří ta obrana. No. Barbu za co? Dostal z doma aspoň pochvalu? Já? Od Zuzi bar? Ne, tata se mě vysmál. Říkám, on nám, jak chcete postupovat, říkám, teď asi jo. Jak můžete postupovat, když jste od prvního dostali 6-1? Říkám, to je druhé. A on mě pobí. Říkám, dával jsem 0, kdo jste vyhrál, 3-0. Že tak to není rozhodující. Rozhodující bylo, jak tam nezahodil ručník. A TV David to nemá na to. Prita byl zahodil ručník. Dívá, hej, už se začíná ten brankár. Jo, on je dobrý. Dneska ten poteče, ty, jak tam vyletěl na to rozhodčí. Co udělal, zastalo? Simuluje? Ty vole, dívaj, oni mají na střídání toho vedu, vole. Z tu vedlu. No pojď. Naber to. Já si myslím, že tu vpravo. Pět hoši. Ne, to je Maserka, vole. Však je 13. minuta. Už vím, kde jsi hrát fotbal. Hej, vyjdeš, jo? Ne, to je že, jo? Vy jsi? Myslím, co si vás zrovna dobře, dobře zubek. Jo. Do bordelu, vole. Konečka je to do kavej, tam se klidně. Natáčal ten dorost, tam to je, že ti kapalo na ten sáček, ne? Protože ti kapalo, tak já nevím, jak se to zničí, jak to zase jen přišel. A hlavně mě vrzká kamera, jak se s ním počítá, už to nebrzká, už to nemocná. Už to nevrzká. Jo, tam úplně začalo chcát potom. A i tam, že? Víťa, Víťa, Víťa! Peco, Víťa! Dobrá! Ty vole! Máš to tam? Jo. Víťo, já ti věřím, ty to rozhodneš. A pak dáme rozhovor spolu, jo? Jendo, už to daj. Ty vole, dobrá patička. Jo, Reňa, jo, Reňa. To je Reňuj tato, ne? Jo, Reňa ten měl nabíječku v pátek. Pojď, Víťo! Běž, Jendo! Jenda! Pojď si to nalevu z Kuzo. Ale, pojď! Co to máme? Ty vole. Ale byl asi. Jak dneska, v Jastřavi. Dali gola z offside. Kde tvůj tata je? Včera to si ty hoši, to bylo. Ježišmarja, on je tu kováč. Pane bože, vole. Tu chyběl, že? Jasně. Pojď Jendo, pojď. Pěkně, spolu. Dej mu to. Ne ono. Pau, co je? Kuzo. Go. To byla penalta, oči. Dobře se tam má na to. Dobře Jendo. Ještě raz zapíšte to. Vimbák, vole.
Juk, juk, pojedu! Co tam hraje? Ničemu toto. Co jsi říkal? Ta naša umělka. Barbu, zdáme si štamprlu? Ne. Řídím. A ten nechtěl říct do kamery. Co, kolo? Jsi si vysocí, že? Dobře říkáři. Jak u nich jenom došek, bude dneska. Toto se nepočítá za střelu, bez výštěný kus. No zdále. Bole, dobře vítě. Já. Pičo, kutený nahecovaný uši. A už je tam. A už bude lovit. Tvotička, to se... Takže 0-5 na střeli. Ty to počítáš? Dva. Statistiky? Tak. Toho říš to obrana. Žábu vystřídaj. Jak dneska, vole. Pískl faul jastřabím, otočil to úplně na druhou. To nastavené dobře? Jo, je. Dobré. Vy něco tak zařví. To je míč. Jenda. Peťo, pojď. Peťo, by to vypleskal. Dobře, Vítěl, dobře. Pojď, Jendo, musíš, Jendo. Jenda. Tlačí, ty vole. Dobře, pojď. Hej! Ty vole. A co o tom, když ho kopala ze zadu? To udělám. Přeťo. Tady to tam maníša, rozhodně. Já čekám, co tam hoří ty obraně, vole. Tak to je tam. Ty jsi říkal, vole, kde ho vidíš, vole, co to bylo, píčo. Začíná se to sekat.